So when you finally get your driver's license, I'm sick and tired of picking you up every day as I used to when you were a small girl. Alec Veggie, you know how I'm afraid to drive. And I'm so happy when my chauffeur picks me up. Ahoj, mami. Nase, Deniso, večeři máš v Lednici. Ne, děkuji, nemám hlad, dala jsem si hamburger v práci. Prosím tě, zase ty hamburgery? Jenom samý hamburgery, ty už budeš konečně jíst zdravě. Táto, kde jsi? Pojď dolů hrát karastu. Už jdu, byl jsem na záchodě, počkejte vteřinu. Mámo, můžeš dám prostě přinést něco k pití? Co si dáte? Já jako věž, peně koloru bez alkoholu, ale prosím mě nezapomeňte na ten dešníček. No dešníček, no aby si nezmokla, viď? Jo, aby no, si nezmokla. Já si dám jedno plzeňský pivo. Dobře. Tak krajem. Deniso, co bylo dneska novýho v práci? Tati, ani si neptej. To by si měl vidět, jak teď je po Vánoci, lidi otravujou a vracej. Ženy ženský se měla plný zuby, když vracela plný pytel věcí a neměla účtenku. No já jsem jí řekla, že dostane 100 kredit. A ona mě začala brečet, že ty kredity vždycky ztrácí. No. Ona chtěla, aby si mi vrátila peníze. Já jsem jí řekla, že jí nemůžu vrátit peníze, když nemá účtenku. No to si jí nelíbilo a chtěla mluvit s mým šéfem. No lidi ve frontě začali nadávat a stěžovat si, že nemáme dost pokladních. No když přišel šéf, můj boss, tak on jí řekl to samý a pak si na mě zle podíval a zeptal se mě, proč jsem to sama nebyla schopna bábě vysvětlit. Deniso, odepsala si vůbec Tomášovi? Četla si vůbec jeho dopis? On ti včera telefonoval. Nic jsem nečetla, protože vím, že mi stejně řekneš, co mě lidi píšou. Podívej se, Deniso, Tomáš je slušný kluk, hezký, je to inženýr. Má o tebe zájem, včera ti volal malísky do divadla. Jestli na ní budeš kašlat, tak on si najde jinou. No to je fajn, Mary, protože ten Tomáš mi tak moc nelíbil. Denis, co si o sobě myslíš? Tobě se nikdo nelíbí. My jsme ti s mámou koupili roční členství v Match.com, aby si už konečně někoho našla a vypadla z domu. No, děkuji moc hodně. No, pamatuješ, co ti říkala babička? Pamatuju. Co říkala? Co říkala babička? Čekám. Na co čekáš? Léta běží, vlak ti ujíždí. Najdi si někoho a běž se. No, já se čekám na James Bond. No to se dočkáš, holčičko. Myslíš, že on si tě najde kanastovou princeznu? TJ Maxxor? Já vím, že on má rád český holky, jo? A já jsem jeho friend na MySpace. Petra Němcová, by si se musela jmenovat. To jsou zase keci. Ty si myslíš, že on si tě sám našel na MySpace? No. To byl někdo z jeho lidí, kdo odpověděl na tvoji MySpace stránku. Co ty víš, táto? To je jako... No, já to hezky beru. Podívejte. Tak to jsem teda nechtěla. No tak vidíte. Kdo je kanastová princezna? Deniska. Ještě si nevyhrála. No tak si dívejte hezky. Si udělám kanastu. 1, 2, 4, 5, 6. To je špinavá. Tak hele. Špinavá. Ty máš jich 7. No taky spočítej, mami. 1, 2, 3, 4, 5. Opravdu. Ježiš, a dívejte se, počkej. Tak, a zabírám. No, kdo je kanasová princezna? Hurá, hurá! To je ta naše holka. Obehrát nás oba v kartách, to se jí vždycky podaří. Ale by uhnala nějakýho pořádného chlapa a vyhrála něco pořádného v Las Vegas, to je jiná. Jak se to říká? Štěstí v kartách, neštěstí v lásce.